Když si každý svýho jenom písničku a jde jiným tempem, daleko bychom nedošli. Musíme se sjednotit. No jo, ale jakou písničku jdeme asi zpívat? To je jedno, vymyslíme si vlastní školní hymnu. Hymna má mít 30 až 55 slov. 1 až 2 minuty. Jo, a prosím vás, žádný sprostý slov. Vaše návrhy odevzdávejte na adresu školního parlamentu nebo vašemu parlamentákovi. To všechno. Posílejte do konce února. Školní hymnu můžeš vymyslet i ty.